Špoje? Moje ani mimo. Ne? My se bavíme, ne? Udělující zapadá jako tak stejně, napíš, co tam je. To tam to dáte. Tam vedro, ty vej. Tak já jsem tam už dlouho nebyl, ale tam ještě, jako, kterujou. Co máš už, tady byl v nějakým klubu, nebo? Ty? Ne. Tam nebyš? Nezajdeš tam o tě? Ne, to je zelenou. Ne, zelenej ne. Ale perle. Pivo. Tady? Moje pivo. Dej mi pivo. A brake na brake. Brake na brake. Čary mary po piču. Čary mary po piču. Ty já si dám. Všichni si dají. Co? Si dáme zeničku zelenou, že? No. Zelenou. Co dáte vy? Nebo já víte. Kolik ty máš? Ty mi vlastně zveš, tak nedáme. Neplatím hodně. Já už tě znám. Ještě pak znám. Tam budu spíš posilovat.